Já vás všechny zdravím a jsem moc rád, že tolik lidí přišlo. A jako první bych vám chtěl poděkovat, protože je tady spousta lidí, kteří podporují jak Dům svobodného přístavu, tak Svobodný přístav. A to jak finančně, tak i všema ostatníma způsobama. A rád bych teda představil Dům svobodného přístavu, který jste dřív znali pravděpodobně jako Svobodům. A protože ve Svobodě učení jsme se nemohli nějak už dál shodnout, jak se Svobodomem pokračovat, tak jsme ho koupili se Svobodným přístavem a vlastně s Michalem jsme momentálně tak nějak majitelé toho domu a jsme moc rádi, že tady s náma můžete bejt a tvořit tuhletu komunitu, protože to je vlastně ten důvod, proč to tady funguje. Zároveň bych chtěl ještě poděkovat anonymnímu, řekněme, velkému přispěvateli, který nám půjčil hodně peněz na to, aby jsme mohli tenhle ten dům koupit. On si nepřeje být jmenovaný, ale stejně mu patří naše díky. A zároveň prostě díky všem, kdo tady s náma jsou, kdo tady s náma žijou, protože jako smyslem Domu svobodného přístavu je, aby tady vznikala komunita, která má kladný vztah k sebeřízenému vzdělávání a aby tady byl, řekněme, nějaký ostrůvek pro rodiče a děti, pro který není tolik místa ve standardním školském systému a taky v naší společnosti, která je řízená určitými paradigmaty. A zároveň je to dobrý, že se můžou přijíždět i lidi, kteří to třeba neznají nebo to takhle necítí, protože se s nima rádi o tom pobavíme. A jsem rád, kdykoliv tady vidím i lidi, kteří mají třeba jiný názory na výchovu dětí nebo na to, jakým způsobem by mělo být vzdělávání organizovaný. Protože věřím v to, že vést tady dialog je něco, co nás všechny určitě hodně obohatí a čím můžeme líp pochopit se vzájemně jeden druhýho. Zároveň bych vás chtěl pozvat na pobyty, které tady budeme zase pořádat. Řada z vás už byla na pobytech se svobodou učení a my bychom dál v těch pobytech chtěli pokračovat. Takže první pobyt bude teď v červenci, 23. až 30. července, takže budeme rádi, když přijedete. A ty pobyty jsou příležitost a je to podobné jako dneska, právě k tomu vyzkoušet si nějaký to sebeřízení v praxi, kdy vám tady nezajišťujeme žádný program a neříkáme vám, co máte dělat, ale necháváme na každém, aby si tady dělal, co chce. A to, co cítíme jako naší úlohu v tom, je zajišťovat tady to prostředí, aby to tady vypadalo nějak tak, že si každý může dovolit být sám sebou do takové míry, do které je mu komfortní. Já vám za to děkuju a předám slovo Michalovi. Tak jo. Díky, já myslím, že Urza už většinu toho řekl. Já jsem chtěl možná ještě poděkovat vlastně určitě lidem ze Svobody učení, který vlastně díky kterým jsme se sem vůbec dostali a vůbec Svobodům jsme mohli koupit. Takže díky, k tomu se připojil. Díky Aničce, Jirkovi a Zdeňce. A taky děkuju kromě třeba i našich rodičů, kteří prostě nás nějak vychovávali. A tak taky děkuju vlastně i prvním lidem vlastně z komunity, kteří sem přišli a kteří vlastně se rozhodli tady nějak zkusit jako žít a fungovat s náma, kteří sem jezdí pravidelně. A od září tady vlastně funguje pravidelně prostě komunita lidí, který tady tráví čas a zkoušíme nějak společně dohromady prostě vychovávat a vzdělávat děti a učíme se to všichni za běhu, takže všem moc díky a díky, že jste sem dorazili. Chce ještě někdo něco říct? Tak jo. Čau, já bych vás tady všechny moc ráda přivítala, hrozně vám děkuju, že jste přijali. Já jsem strašně nadšená, že můžeme konečně zase pořádat kurzy ve Svobodomu, nebo respektive v Domě svobodného přístavu, velké pardon. A jsem hrozně ráda, že jste sem všichni dorazili, doufám, že nás budete navštěvovat, že si tady užijete dnešek, zítřek a každý další den, který tady strávíte. A hrozně se těším na všechny kurzy, které budeme spolu zase dělat. Kurzy. Ano, všechny kurzy a všechno tohle. Všechno neřízené trávení času společně. Určitě budeme rádi, když vás uvidíme na World Schoolingu v létě, který už tady zmiňoval Urza, což je úplně super, super akce. A doufám, že nás budete navštěvovat co nejčastěji a mějte se krásně.
Tak jo. Tak jo. Chceš ještě někdo něco? Ne. Dobrá, tak jo. Tak jo, můžu to odevřít. Jasně, do toho. A my vám vlastně máme schody, kluci. Kam chceš? Možná my vám děkujeme, že jste to nevzdali. No to jo. Dobrá, díky. Nevzdali. Tak jo. Díky. Tak jsme pokřtili Dům svobodného přístavu a mám z toho velkou radost, protože když jsme ho tehdy ještě se Svobodou učení kupovali, tak jsem nečekal, že se dostaneme až sem. A jsem za to moc rád, děkuji za to nejenom lidem, kteří jsou tady teď, ale i těm všem, kteří tady byli dřív, celý Svobodě učení a celému svobodnému přístavu, včetně všech lidí, kteří ho podporují. A jsem hrozně rád, že jsme to vlastně dotáhli až sem. A myslím si, že teď vám asi ukážu, jakým způsobem se tady baví lidi. Zeptám se jich na nějaké věci, jak to prožívají a budete si moct udělat sami obrázek, protože se pokusím přenést vám trochu té atmosféry. Často se mě ptáte, co je Dům svobodného přístavu, co se tady vůbec děje, co tady děláme a tak podobně. A tak vám se pokusím něco z toho ukázat. Za mě je to tady úžasné místo uprostřed přírody, kde potkáte spoustu libertariánů, anarchokapitalistů a vůbec lidí, kteří mají tyhle názory a kteří jsou často příznivci sebeřízeného vzdělávání. Já myslím, že se těžko předává, o čem jsou pobyty Domu svobodného přístavu, ale můžete si to všichni vyzkoušet. Když se podíváte na Facebook svobodného přístavu, tak tam najdete události, na kterých se můžete přihlásit, takže doufám, že se tady potkáme. A teď už se půjdu vyptávat dalších lidí, jak se tady mají a jak to prožívají. Tak se mějte krásně, užívejte si života a užijte si tohleto video. Čau. Ahoj Saši, jak se ti líbí křest Domu svobodného přístavu? Je to super. Před chvílí jsem přijel a už jsem věděl, kam se vracím, protože jsem tady už před lety byl na jednom pobytu. Takže je to hrozně krásné místo v přírodě a jsou tady fajn lidi, se kterými od chvíle, co jsem přijel, tak už hodiny povídám. To se mi moc líbí a rád se vrátím za chvíli k povídání s tebou. A ještě by mě zajímalo, byl jsi tady na jednom pobytu, jak jsi říkal, to si pamatuju. Jaký jsi z toho měl pocit? Co byly tvoje zážitky z toho pobytu? Tehdy to bylo trošku chaotický, protože jsme tady byli s úplně malým dítětem a teďka se to užívám výrazně víc, protože je lepší počasí, je léto a jsem tady sám, takže se těm lidem můžu víc věnovat. Pro tebe tohle místo a tenhle dům a tahle komunita lidí vlastně znamená? Mě to znamená strašně moc, protože už sem jezdím tak 3 roky a vídám tady ty lidi často. A hrozně se mi líbí, jak přistupují ke svobodnému vzdělávání a jak přistupují vůbec ke všemu, jak se s nima dá otevřeně mluvit. Pro tebe je téma sebeřízeného vzdělávání hodně důležitý, ačkoliv sama nemáš děti. Čím to je? Proč je pro tebe zrovna tohle téma tak zásadní? Protože se mě hodně týká osobně, protože když jsem to zjistila, tak to pro mě byl velký boom, jak se vlastně dá i jinak vzdělávat. A vlastně to, jak se vzdělávalo různě ve školách, pro mě bylo hodně nekomfortní a hodně mě to nějak zničilo v různých oblastech života. A líbí se mi, že to dá dělat i jinak a jsem ráda za každého člověka, který se může vzdělávat způsobem, který mu vyhovuje. Děkuju, to bylo skvělý. Ještě mi řekni, ty už jsi tady byla na pobytech, že jo? Jaký jsou pro tebe pobyty, nebo je něco, co by si o pobytech řekla našim divákům? Jo, tak pobyty jsou skvělý, nevím, že to jsou pro lidi, ale zároveň je tady, za prvý je to tady super prostředí a každý si tady může dělat, co chce a co mu vyhovuje, jsou to i různý programy, ale zároveň se člověk nemusí zúčastnit těch programů, ale může si tu dělat fakt, co chce, jít na procházku, prostě udělat si tu svůj koncert. Vést nekonečný diskuze? Ano, my jsme tu třeba měli i nějaký program s akrylovýma malbama a různě si tady prostě lidi povídají, o čem chtějí, každý si tu najde to své téma a to, co ho zajímá a co ho baví. Jsem ráda, že mám místo, kde můžu fungovat se svým synem, kde jako má přátelé, kamarády, jako fungujeme tady na nějaký jako přátelský bázi už jako vlastně 4. rokem a dobře
má to jako, někdy to je jako častěji, někdy je to míň, ale vidím, že to má smysl, vidím, že to prostě, ty děti mají svoje vazby, tady my dospělí tady máme svoje vazby všichni mezi sebou a jako je to jako druhá rodina. Je tady poprvé, prošvih jsem to bohužel vždycky a je to tady úplně super, hele, krásný dům. Krásný lidi, krásný prostředí, no. Mně se tady hrozně líbí ta atmosféra, jak to vnímáš ty? Jo, vnímám tady, že lidi jsou podobně naladění a prostě hodějí se k sobě a děti jsou tady úplně happy všechny, takže ta atmosféra je fakt happy. Čau děcka, chci se vás zeptat, jak se vám tady dneska líbí? Dobře, jo, mě se fajn je to. Čau, dobrý večer s krásnými dlouhými stíny. Čau, čau. A chci se tě zeptat, jak jsi užila křest domu Svobodného přístavu? Asi tak takhle. Je to tu skvělý, jsem strašně ráda, že jsme sem přijeli, že tady můžeme zase pořádat nějaký akce, nějaký pobyty a tohle ten kurz je úplně, tohle ten křest je úplně skvělý, je tady spousta prima lidí, je to tady paráda. Ještě se chci zeptat, co pro tebe Dům Svobodného přístavu znamená? No, hromadu lásky. Tohle to místo je úplně skvělý a myslím si, že je absolutně naplněný pozitivní emoce, jako pozitivní energií a dobrýma emocema. Jezdí sem spousta lidí, kteří jsou dobrosrdeční a otevřený a krásný. A ať už se tady děje něco jako strašně niterního, nebo člověk jenom na procházku, tak je to vždycky zážitek, který za to stojí. No, je to skvělý. Krom rodit s dětma, tady máme taky samozřejmě UNCAP Core, kde se rozebírá princip neagrese a všemožný etický principy a jestli jsou děti taky lidi. Jak se vám tady dneska líbí? Je to tady skvělý. Jo, super. Jo, no. Jsem dneska poprvý a je to tu fantastický. Lidi jsou skvělí. Tak jo, doufám, že se uvidíme na pobytu. Mějte se krásně. Byla jsem tady víckrát a musím říct, že je tady nádherná příroda kolem. Úplný klid. A vždycky ty pobyty jsou neskutečně osvěžující a odpočinkový. Ještě bych měl na tebe vlastně jeden dotaz. Hodně lidí se jezdí s dětma a s rodinama a ty jsi vlastně svobodná, bezdětná anarchokapitalistka, co s náma dělá Svobodný přístav. Jaký je to tady pro tebe, jako pro někoho, kdo vlastně nemá děti a sám už je venku ze vzdělávání? Myslím si, že ta pointa je takový to svobodný vzdělávání a vedení těch malých lidí, kteří jsou taky lidi, ke svobodě a k tomu, aby si řídili život a svůj čas sami. A myslím si, že ten účel to plní úplně skvěle, protože tady nikoho do ničeho nenutí. Nikdo tady neplánuje nějaký přesný jako programy, co se kdy dodržuje, v kolik se vstává a co se přesně dělá. A každý si může nějak rozhodnout sám a po svým, jak tady ten čas stráví. A to je aspoň za mě jako neskutečně osvobozující a relaxační. Já mám se za to líbí a chci zůstat co nejdelší. Z toho mám radost. Ty tady máš vedle koníka, že jo? Ty jsi mě vozila, když jsem nemohl chodit, takže za to ti ještě jednou děkuju. Až na pobytech vlastně Svobody učení a později Svobodomu, tak vlastně to byly ty stejný lidi. Tak jsem prostě poznal, že v hodně myšlenkách a v hodně pocitech nejsem sám a že prostě jsou lidi, kteří to mají stejně a se kterými se o tom můžu povídat a třeba o tom i vědí něco víc, protože to prožívají díl, mají s tím víc zkušeností, takže to pro mě bylo jako nejvíc poznat ty lidi a To je hrozně dobrý. Mohl bys mi říct třeba nějakou, jestli vůbec existuje, nějakou jednu nebo pár věcí, který přesně se z nich cítil na světě v zásadě osamocen a pak si přišel sem mezi tyhle lidi a zapadl si a mohl si to s nima sdílet? Mm-hmm. No tak jednoznačně to největší je, že to, co jsem zažíval ve škole a to co prostě... tak ty školy fungují, že to není v pořádku prostě z mnoha různých důvodů a v tom jsem měl pocit, že jsem byl sám. Když jsem odešel ze střední školy, tak se na mě všichni koukali skrz prsty a mysleli si, že ze mě bude popelář a až tady jsem vlastně potkal lidi, kteří si to nemyslejí a věří, že to jde i bez těch škol a že je to vlastně i lepší. Já s tebou souhlasím a vlastně k tomu bych možná dodal, že si právě myslím, že to, že někdo nezvládá ten školský systém, jak je nastavený, tak to neznamená, že je špatný ten člověk, ale dost možná to taky vypovídá hodně právě o tom systému.
Byla jsem tady na týden na ten World Schooling, který byl před 4 rokama. Jo, a pojedeš se na další World Schooling teď? Byla bych. Tak to je super. Tak doufám, že to vyjde. A co pro tebe World Schooling znamená, nebo jak se ti tam líbilo? Bylo to pro mě hezký, jo, strašně jsem si to užila a byla to zajímavá zkušenost. Zdravím vás, jak si užíváte křest Domu svobodného přístavu? Je to bezva, znám to tady, znám lidi kolem svobody učení i svobodného přístavu daleko díl, než tady vlastně byl Svobodům a teďka Svobodný přístav. Takže je to pro mě delší příběh a jsem vděčná za takové místa na světě, protože já jsem nikdy nevnímala domov na určitém místě, ale s lidma. A tady ten pocit domova s těma lidma v respektujícím prostředí. To bylo moc hezký, děkuji ti. Zachy, ty jsi červy? Jo. To je dobře, a kde jsi vzal? U kamaráda. Tak, přichází večer a je čas na hardcore uncap debaty v kolečku o úřednicích, policajtech, unschoolingu a všech zajímavých dalších věcech. Tohle jsou správci Domu svobodného přístavu a byli to vlastně celou dobu správci Svobodomu. Tak se chci zeptat, jak prožíváte dnešní den? Já se užívám. Jsem ráda, že jsem poznala, nebo že jsem dneska tady zpátky viděla lidi, kteří tady začínali od začátku, co tady byli s námi. Tak jsem ráda, že zase vidím a jsem ráda, že jsem potkala nějaký nový lidi. Zase díky tobě, Urzo. Děkuju. Co ty, Michale? No, je to vlastně pro mě dojemný. No, jako užívám si to a zároveň si uvědomuji tu jako práci a všechno, co stálo zatím, nejenom jako mě, ale všichni nás kolem toho a že to nebylo vždycky úplně jako jednoduchý a snažím se teďka koukat jakoby třeba do toho budoucna, jako co teďka se může dít dál a jak to tady může třeba růst a nějak se vyvíjet. Jo, já s tebou souhlasím, pro mě je to vlastně taky hrozně dojemný, já jsem rád, že jsme tohle všechno zvládli, jsem rád, že jsme tohle všechno vybudovali. A jsem rád za to, co jsme udělali tady za svobodou učení a jak jsem správně děkoval, jim patří naše díky a všem, kdo se tady na tom všem podílí. A co pro vás dva Svobodům, nebo teď už Dům svobodného přístavu, vlastně znamená? Pro mě to asi znamená nějaký nový start do života. Myslím, že vlastně díky tady tomu domu jsme, nebo já jsem mohla začít jako žít jinak. Vlastně nejvíc znamená jako učit se nové věci jako sám, že jsem se tady naučil spoustu věcí a je to vlastně nějaká neustálá práce na sobě, že mě to vlastně nutí se nějak posouvat. Já jsem se třeba tady za ty necelých 5 let, co jsme tady, tak vlastně naučil spoustu věcí, které jsem doteďka neuměl, od nějakého starat se o barák a nějaký technické věci, já nevím, očistit kotel a prostě nevím co, nefunguje ti elektřina, prostě nejde voda a podobně, nějaký technický věci až po to, jak vlastně rozjet nějakou společnou věc s dalšíma lidma, aby to prostě fungovalo a že to není úplně jednoduchý, když se na to máme domluvit společně, že to není řízený, jakože já to řeknu tady jako nějaký majitel nebo správce a tak to jako bude, ale že to chceme dělat a tvořit to společně s těma lidma, který jsem začal jezdit, tak to je. To mě vlastně učí furt, jak se jako posouvat a překonávat nějaké svoje limity nebo nějaké naučené jako vzorce, tak je to vlastně nějaká neustálá práce na sobě. Tak jo, za tohle ti chci určitě poděkovat, protože já se sám nacházím ve spoustě věcí a dělám spoustu projektů, ale přesně asi opravování kotle není to, v čem bych se našel. Takže jsem moc rád, že to tady takhle dobře správcujete a pak jsem vděčný, že tady jste a doufám, že vás to bude takhle bavit i dál. Tak jo. A díky. Díky tobě, Urzo.